Historie věznice Heřmanice, která se nachází zhruba 5 km od centra Ostravy, sahá do roku 1959. V současné době je věznicí pro výkon trestu odnětí svobody odsouzených mužů, zařazených do věznice s ostrahou, s oddělením se středním i vysokým stupněm zabezpečení. Ve věznici je zřízen specializovaný oddíl pro výkon trestu odsouzených s mentální retardací, specializovaný oddíl pro výkon trestu odsouzených s poruchou osobnosti a chování, způsobenou užíváním alkoholu a patologickým hráčstvím. Najdeme zde také zvláštní oddělení pro výkon trestního opatření odnětí svobody mladistvých. Ve věznici je zřízena bezdrogová zóna ve standardním zacházení a výstupní oddíly. Odsouzení jsou ubytovaní v ložnicích po 4 až 7 lidech. Celková kapacita věznice je stanovena na 682 míst pro odsouzené a chod věznice má v ideálním stavu zabezpečovat 325 zaměstnanců a příslušníků. Ve věznici slouží také služební psi, se kterými se pojí úspěšné fungování místní kynologie. Obrovský potenciál, který může věznice Heřmanice nabídnout i okolnímu světu, je v rozsáhlém výrobním areálu, který věznice částečně využívá pro své potřeby, ale volné kapacity nabízí nejrůznějším podnikatelským subjektům. Ty mohou ekonomicky výhodně získat prostory pro svoji činnost a zároveň nabídnout pracovní místa pro odsouzené muže. Taková forma zaměstnávání potom funguje k oboustranné spokojenosti.